Tak já vás zdravím u našeho dalšího přemýšlení o pedagogice. Dnes máme slíbené metody, neboli otázku jak. My jsme si minule řekli něco o cílech a obsazích. Když si pedagog ujasní cíl a ujasní obsah, který chce předat, tak další otázka zní jak. Jak na to? Jakou cestou? To řecké slovo metodos skutečně znamená cesta nebo postup. Tak jakou cestou dorazíme do cíle? A já bych společně s otázkou metod chtěl pojednat i otázku forem a otázku pedagogických principů nebo zásad, protože to spolu všechno souvisí. Tak pojďme do toho. Metod a forem je strašně moc. My lidé o tom už dlouho přemýšlíme, leda, co jsme vyzkoušeli, a tak jsme zjistili, že je možné různých cílů dosáhnout různými metodami. Když otevřete literaturu, tak zjistíte, že v podstatě jakékoliv kritérium, které vás napadne, jo, podle kterého rozstřídit ty metody, tak dávají možnost najít nějakou třídu, jo, nebo nějakou skupinu, nějakou kategorii metod. Já to nebudu všechno přeříkávat, protože je toho opravdu hodně. A navíc v literatuře se to různě liší, protože každý autor zvolí trošičku jiné kritérium, jak to rozstřídit. Ale jenom náznakem, abyste měli představu, pokud jste ještě žádnou literaturu neotevřeli. Můžeme ty metody a formy třídit třeba takto. Například metoda přímého a nepřímého působení. Asi je to srozumitelné. Jo? Buď působíte nějak přímo svým činem, nebo řečí, slovem, anebo nepřímo, nějakým příkladem nebo nějakou jinou strategií. Když jsem zmínil slovo, jiný příklad, jak to kategorizovat, metody verbální nebo slovní a metody mimoslovní. Někdy chcete, aby se mluvilo. Buď vy potřebujete něco sdělit slovy, anebo chcete, aby dítě či děti mluvili. A jindy naopak potřebujete klid. Ať se soustředí, ať pracují, ať třeba píší a nemluví se. Pak můžeme se na to podívat tak, že pod těmi verbálními metodami můžete mít metody monologické nebo dialogické. Jo, buď mluví jeden, nebo jich mluví víc. Nebo to můžete uchytit za tento konec. Například, ve které fázi hodiny jste. Když hodina začíná a vy chcete děti natchnout, zaujmout pro nějaké téma, tak třeba zvolíte nějakou aktivizační metodu, nějakou hru nebo brainstorming nebo něco takového. Ale pak zase potřebujete, aby se sklidnili, tak zvolíte nějakou pasivizační metodu. Ať si něco napíší, namalují, sklidní se a vy jim můžete začít něco vykládat. A jsme u další metody. Expoziční. A pak bude nějaká metoda cvičení. A další metoda. Je těch metod opravdu hodně. A k tomu formy. Jo, vy ten proces chcete nějak sformovat, nějak vytvarovat. A tak prostě se někdy hodí, abyste zvolili například formu frontální. Jo, mluvíte ke všem, protože potřebujete rychle předat nějaký obsah, třeba nějaký jazykový fenomén, pluskvamperfektum. A jindy chcete, aby si to pluskvamperfektum vyzkoušeli, a tak zvolíte formu takovou, že je posadíte do dvojic a zvolíte metodu inscenační, ať se hrají nějakou scénku a přitom mluví. Ještě jindy si je chcete posadit na koberec, protože budete hrát nějakou hru. Jindy budete chtít, aby spolupracovali všichni. A tak podle toho, jakou formu zvolíte, takového cíle nebo obsahu dosahujete. A pak se to nějak jmenuje, zase existuje nějaká celá kategorie forem.
Já to nebudu celé přeříkávat. Prosím vás, načtěte si to. Je to takový fundament, jo? Takový pedagogický základní arzenál každého učitele, aby měl přehled o tom, co má k dispozici. Základní, klíčová a teď fundamentální otázka, kterou si musíme položit, je, kterou metodu zvolit, nebo kterou formu zvolit, která je ta vhodná. Vůbec nechci říct, která je ta pravá. A hned na úvod zdůrazňuji a podtrhávám, že neexistuje jedna ta správná metoda. Asi je to pochopitelné, ale občas se nám to stává u státnic, že někdo přijde a my se ho zeptáme, no a tak z těch všech metod, která je ta nejlepší, což je samozřejmě záludná, zákeřná otázka, ale občas někdo, kdo tomu nevěnoval pozornost, tak začne přemýšlet, která že metoda asi by byla ta nejlepší, ale tak to prostě není. Volba vhodné metody závisí, jestli vzpomínáte, na těch našich výchozích otázkách, které jsme si položili na začátku. To přece záleží na tom, jakého cíle chci dosáhnout, jaký obsah chci předat, jakého žáčka mám před sebou, jestli je to prvňáček nebo teenager, jaké má předchozí znalosti, zkušenosti, možnosti. Záleží to na podmínkách a prostředcích, které mám k dispozici. To všechno pedagog bere v potaz, když se rozhoduje, jakou metodu zvolit pro tu či onu hodinu, nebo tu či onu část hodiny, nebo pro ten či onen předmět. Asi je to srozumitelné, ale zase pro jistotu nějaký příklad. Pokud budete chtít předat základní informaci o 30-leté válce, tak zvolíte nějakou metodu. Ale asi bude jiná, pokud budete chtít vypěstovat například zodpovědnost k přírodním zdrojům, anebo pokud budete chtít, aby nahlédli a prožili zhoubnost například fašismu nebo nacismu. Jo, takže chápete, různé metody a formy jsou vhodné pro různé cíle, obsahy, prostředky a tak. A není to vůbec snadné, to správně vyladit, správně vystihnout, co zrovna zvolit pro ten či onen okamžik. Pedagogika nebo ten pedagogický proces je dost nepředvídatelný. Děti vám nachystají, jak si to naplánujete a oni vám to pak rozbijou něčím, třeba nějakou otázkou nebo nějakým nápadem a tak musí pedagog častokrát improvizovat, ale vyladit to, vystihnout to, zvolit to správně, prostě není snadné. Snad právě proto Komenský pedagogice říkal umění. Jo, umět tohle najít, umět vystihnout správnou metodu není jen tak. Dobrý pedagog může mít dobrou intuici, ale když dobrou intuici spojíte s dobrou informací, jo, že budete vědět o těch metodách, budete to prostě znát, budete to mít nějak vstřebané, vyzkoušené, zažité, tak když se dobrá intuice dá dohromady s dobrou informací, může z toho být dobrá pedagogika. Tak vás prosím, seznamte se s těmi všemi metodami, abyste byli dobří pedagogové. A ještě pár slov k těm zmíněným principům nebo zásadám. Zásady shrnují tak nějak celistvě zákonitosti, jak na to. Zákonitosti z oblasti teda pedagogiky, psychologie, sociologie, biologie někdy. Jo, obecný princip. A tak se můžete dočíst, v literatuře zase jsou různé ty zákonitosti, podle toho, kdo o tom píše, že když už se teda učí, tak se to má dělat tak, aby to bylo třeba soustavné. Jo? Ne nějak nahodilé nebo nárazové, ale prostě princip soustavnosti. Nebo princip trvalosti. Ať to není jenom na chviličku, ale ať to jako je nějaký ucelený celek. A nebo princip aktivnosti, ať je spíš aktivní to dítě než ten učitel.
nebo princip názornosti, jo, ať je to srozumitelné, ať se na to můžou šáhnout, když to jde ne nějak abstraktně. Nebo princip přiměřenosti, věku, situaci, okolnostem a tak. Zase je těch principů více. První, kdo formuloval pedagogické principy tak nějak soustavně, byl kdo jiný než náš učitel národů Komenský. Když přečtete jeho velkou didaktiku, tak je uspořádána vlastně tak, že je to 29 takových fundamentálních pedagogických zásad, které on všechny vypozoroval z přírody. A když jsme u té přírody, tak bych chtěl zmínit jednu docela jako zajímavou myšlenku, nebo vlastně je to také princip. Komenský totiž říká, že se všechno ve výchově a vzdělávání má dít takzvaně přirozeně, nebo dokonce přírodně. V latině je to jedno slovo, jo, natura, nebo ještě jinde říká sponte, spontánně. O přirozenosti ve výchově mluvili i jiní autoři, ale měli tím na mysli něco jiného. Například Jean-Jacques Rousseau, když říká, že je potřeba vychovávat přirozeně, tak tím má na mysli nezasahovat do toho, vůbec nevychovávat, ať se to dítě vlastně tak nějak jako volně, přirozeně tím myslel, vychovává samo. To je ale úplně něco jiného, než co má na mysli Komenský. Komenský, když říká přirozeně, tak tím míní toto. Všechny věci v tomto našem přirozeném světě mají nějakou přirozenost. Jo? Mají nějakou povahu, podstatu nebo určení. Jo? K něčemu jsou určeny, byly proto stvořeny. Jo? Jako například tyto brýle moje byly stvořeny proto, abych dobře viděl. Otvírák lahváčů je určen k otevírání a párátko třeba k párání. Všechny věci, co jsou kolem nás v tomto světě, mají své určení, svou přirozenou povahu. A když se s těmi věcmi zachází v souladu s tou přirozeností, jo, s tím určením, tak je to dobré, je to harmonické, je to přirozené. Kdybyste s tou jakoukoliv věcí zacházeli proti její přirozenosti, proti jejímu určení, například, že byste brýlemi nebo párátkem chtěli otevírat lahváče, no, možná by to šlo, ale faktem je, že brýle nebyly určeny k otevírání piva. Nebyly určeny k jinému účelu. A kdybyste to s nimi dělali a soustavně, tak činíte teď konkrétně těm brýlím násilí. Jo, latinsky říká Komenský violencia. Je to násilí, je to proti přirozenosti těch brýlí. A teď proč to říkám, asi chápete? Právě tak se to má s člověkem. I člověk má nějaké určení, jo? Má nějakou přirozenost. A musí se s ní tedy zacházet v souladu s tou přirozeností. A to zvláště ve výchově. No a otázka zní, co je určení člověka? Jako k čemu jsme vlastně? Proč tu jsme? To je filozofická otázka. A já vám hned řeknu, jak na ní odpovídá Komenský, ale ještě předtím se pokusím dát to do vztahu s tím, co jsme si řekli na začátku. Jestli vzpomínáte, tam jsme si nastínili základní antropologické dimenze, jo, co dělá člověka člověkem. Řekli jsme si, že to je vlastně náš potenciál. A Komenský říká, a teď jde o to, aby se tenhle potenciál, který tam evidentně je, rozvinul lidsky. Nikoliv nelidsky. Jde o lidskost. To je to určení. To je vlastně poslední cíl. A to není vůbec samozřejmé. Když se o to nebude pečovat, tak prostě zavládne nelidskost. Jo? Podívejte se, co miminek se narodilo. A ne všechny jsou krásné, harmonicky rozvinuté osobnosti.
Mnohé z těch krásných miminek vyrostly v bytosti, které ubližují druhým. Lžou, kradou, jsou chamtiví, jsou sebestřední, činí násilí. Jsou to zlí lidé, zlé bytosti. A proto Komenský mluví dokonce o výchově a vzdělávání jako o záchraně lidskosti. Jo, fakt jde o to zachránit ten dobrý potenciál, který v nás je, tím, že o něj budeme pečovat, tím, že ho budeme rozvíjet, aby se člověk stal lidským. No a teď, chápete, že když, jestliže má člověk takhle vznešené a jemné určení, tak ta metoda, kterou chcete dosáhnout, aby se toto stalo, jo, aby se člověk stal krásnou harmonickou lidskou bytostí, která umí brát v potaz blaho jedince s blahem celku, jestliže máme takovéhle určení, takovýhle cíl, toho chceme dosáhnout, no tak není možné tohoto cíle dosáhnout násilím. Jakože zlomíte člověka a řeknete, já tě vzdělám, já tě spasím, ať se ti to líbí nebo ne. Já tě prostě dokopu do toho vzdělání. Chápete, jo? To je úplný anachronismus. To není možné. Proto Komenský říká absin violentia rebus. Jo? Veškeré násilí při výchově a vzdělávání budiš vzdáleno. Snad je to srozumitelné, ale já to obvykle ještě přibližuju na takové jedné ilustraci. Když chce princ nebo král lásku princezny, jak ji získá? Tak v jedné pohádce to byl král Kazisvět VI. Vzpomínáte? Ten přišel a řekl, a ty mě budeš milovat, ať se ti to líbí nebo ne. Budeš má. Násilí. Tenhle král by ji znásilnil. To není dobrá pedagogika. To jiný princ, když chtěl získat princeznu, přestože měla dost jako zásadní problém, byla pyšná, tak ten ji získal. To je ta metoda. Když to aplikujeme do pedagogiky, ať učíte matiku, fyziku, chemii nebo tělocvik, a ten princip, jo, nebo ta metoda přirozenosti znamená, že nechcete jenom předat informaci, nechcete je jenom uschopnit k tomu, aby se jednou uplatnili na trhu práce, ale chcete je získat. A když je získáte, tak pak všechno ostatní půjde samo. Tak tolik k metodě.